Já jsem z Brna, jak slyšíte. Moji bratři a sestry opravdu většinou jsou z jiných částí republiky, z Varnsdorfu i dále, a jenom proto, aby vám prostě tady svědčili o Pánu Bohu. Já bych vám chtěla podat svědectví sama ze svého života. Už je mi nějaký pátek, není mi 20, 25, ani 30, ani 40, takže opravdu jsem toho v životě už zažila hodně a těch cest jsem prošla hodně. Vždycky jsem došla na konec a nebylo už dál kam jít. Že jako mladá jsem samozřejmě chodila na diskotéky a žila jsem takovým bouřlivým životem, tak jsem se vdala, vážně jsem onemocněla a věřila jsem v Boha, byla jsem katolík. Chodila jsem do kostela, ale prostě nepomohlo to. Modlila jsem se za uzdravení, ale něco tomu bránilo. Teď už vím, že to byl strach. Strach to bylo, co mě blokovalo od uzdravení. No a tak jsem tedy sešla z cesty. Sešla jsem z cesty a šla jsem normálním světským životem. Trvalo to dlouho, 10 let možná, a byla jsem najednou na konci a můj život byl v troskách. A celou dobu jsem věděla, že Bůh je. Vždycky jsem to věděla. Ale přesto jsem jednala, jak jsem jednala, tak bych se asi divila, kdyby v ten moment můj život skončil, asi bych se hodně divila, protože Pán souží ještě více přísněji ty, co vědí a co sešli z cesty. Já jsem ale měla velké štěstí, jsem padla na dno, mohla jsem se zvednout a mohla jsem měla jsem šanci svůj život dát do pořádku. Nebylo to jednoduchá cesta, Bůh mi odpustil hned, ale vyhrabat se ze dna a dát do pořádku život a lidem, kterým jsem ublížila, to už tak snadné není. Trvalo to pár let, stálo to hodně slz, protože to bolí, ale teď jsem tam, kde jsem. Před 3 lety jsem se dostala na víkend apoštolské církve na nějaké jejich soustředění a dostala se tam náhodou. Samozřejmě vím, že to nebyla náhoda. Já jsem věděla, že tam mám být, ale nevěděla jsem proč. Takže jsem tam dostala a Pán Bůh tam měl pro mě vzkaz. Tak řekl mi tenkrát, vzkázal mi po sestře, že má pro mě plán, ale že nesmím sedět zadkem na 2 židlích. A já jsem věděla, že to je pro mě. Věděla jsem, že to je pro mě a že touhle cestou chci jít. A už jsem byla dávno předtím rozhodnutá. A potom sestra mě teda potom ještě usvědčila z neodpuštění a vrátila jsem se už potom jako pokřtěný křesťan, znovuzrozený křesťan. Od té doby je mi opravdu líp, žiju šťastný život, vím, kam směřuji, jak říkal bratr, vím, kde je moje cesta a vím, kde je můj cíl. A vím, že dnes mám být tady a to stejně mám říct vám. Bůh má pro vás plán. Není to žít ze dne na den, chodit do práce a jen se starat o to, abych měl co jíst, kde bydlet. Nebo i teda to největší, co tady můžeme dělat, starat se o svoje děti. Jenom to není plán. Opravdu máme vyšší plán, máme tady být vzájemně pro sebe a hlavně pro Boží slávu. Chvála tobě, Pane, tohle jsem vám chtěla říct. Ahoj.